všechny zdravím. Před týdnem jsem ohlásil akci, pojďme rozsvítit svíčky po celé České republice. Takže předpokládám a pevně věřím, že tahle akce se nekoná jenom tady na Palackého náměstí, ale opravdu po celé České republice. Já bych zhodnotil tuhle situaci. No. Situace začíná být poněkud kritická, když už si člověk nemůže jít svobodně zapálit ani svíčku. Sami vidíte, že je tady spousta policistů, že celé Palacké náměstí zatrasili zábranama a dělají všechno pro to, prostě, aby jsme ty svíčky zapálit nemohli. To, že přicházíme o veškeré svobody, je snad evidentní. Pokud to ještě někdo nevidí, tak tomu sám osobně moc nerozumím. A když to tak pozoruju, jak to spíš vypadá, že lidi, kdyby ta pravda a všechno, co se tady děje, kopala do huby a vykopala jim všechny zuby z huby, tak si to stejně nevšimnou. Takže za mě, pokud lidi to vidíte podobně, přijďte na jakékoliv náměstí zapálit ty svíčky za nejen oběti COVID-19, ale za veškeré oběti vládních nařízení, vládních opatření, zákazů a proti policejní brutalitě a teroru. Takže díky a mějte se. Naschle.